Pampero Anniversario bylo představeno v roce 1963 k 25. výročí založení značky Pampero. Vstupní surovinou pro výrobu tohoto suchého venezuelského rumu je melasa z cukrové třtiny a k výrobě se používají 3 různé typy destilace. Pro staření jsou použity sudy po španělském sherry a americkém bourbonu, ve kterém rumy použité do této směsi zrají po dobu 4 až 8 let. Pampero Anniversario má jantarovou barvu. Ve vůni pak nalezneme sušené ovoce, vanilku, ale i lehké aroma tabáku. V chuti pak vystupují tóny vanilky, sherry a roziny. Pampero Anniversario je ideální na samotné popíjení, klidně i v kombinaci s ledem. Nicméně bych vám rád doporučil Pampero Rituál ve spojení s čerstvou limetou, třtinovým cukrem a mletou kávou. Na zdraví!